Mamka radí, ale mě stejně zajímá ten druhý. Tam je, podívej, kde je balonek. Kde je ten balonek? Schovej se, dívej se. Dívej. Který je tam? Čáry Mári. Dívej se. Dívej. Aha, je tam. Tak. Šikurka. Tak. A popolezeš aspoň. Šáčku. Popolezeš tím balonem. Dobře, se neposune. Natáhne se. Maximálně se natáhne. Co to je? Maximum výkonu, jo? Tak, pojďte, odcvičíme s dětskama trošku, dáme si je na nožičky. Cí je tady teď děcko, Co vy se fokusujete? A to byla puštěna. Tak, pojďte, dáme si je na nožičky, pohloupeme, zacvičíme si na nožičku, pojď. Dáme loupy. Tak, šup. Jedem. Pořádně, Janky, lehem si. Ano, nahoru pěkně. Loupy. Kočka snědla kroupy. Koťata se hněvala, že jim taky nedala. Houpy, byli všichni hloupí. A natáhneme nohy a tak, si posadíme na bříško, zapřeme si paty o zem a budeme zvedat zadeček, ano? Nahoru, pořádně, mamky. Pec nám spadla, kdo pak nám ji postaví? Nahoru, mamky, pecař není doma a mladý to neumí. Zavoláme na dědečka, nahoru, má dobré nápady, dá do toho 4 rány a už je to hotový. Žádný flákání, mamky. Tak, a jak máme děcka, pěkně na zadečku sedějou a zvedneme do výšky. A pěkně. Zaber. A přistane letadlo zpátky. Tak, odpočinem si. A ještě jednou šup nahoru. Myšáčku, napí se. A ještě jednou už zase přistane. Alexi, jak to děláš, to mě zajímalo. A naposledy vyletijou. Šup, myšáčku, a natáhni se. Teda máme nějaký zproustý vrtulníky spíš, než letadla teda. Jak nám Alexi dokáže u toho sundavence. Minule taky přece nám to dělá u toho všeho možného. Koupání, tak. Vyskočíme, šup. Tak, tamky ještě pohoupeme a potom si ještě cvičíme na velký balonek, jo? Tak, pojďte, pohoupeme, rozkročíme se a pohoupeme. 1, 2, Honza, neskuste se roztočit. Nese pytel mouky, máma se raduje, že budete z dolu
do pekla, máma dolky pekla, Honza skočil z pekla, zapomněl tam čepici, honili ho černíci a zpátky